spuštění vlaku. Rychlík číslo 862 Svitava, linky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 2 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 862 Svitava, linky R19 společnosti České dráhy ze směru